Dneska ti ukážu, jak si udělat tyhle topové krevety. Čau, jsem Standa, šéfkuchař z Ilvera a dneska tě naučím, jak si udělat topové krevety, takové, které si můžeš dát u nás tady doma. Budeš tomu potřebovat čili papričky, česnek, čerstvou pažitku, kvalitní uzenou papriku, máslo, olivový olej, kvalitní víno, sůl, pepř a samozřejmě krevety. My u nás krevety bereme přímo z Ekvadoru. Je to to nejlepší, co můžeš tady sehnat. Nakrájíš si čili papričku, taky si nakrájíš česnek, si pažitku, tam musí být taky krásně najemno. Pořádně si rozpalíš pánev, vezmeš si kvalitní olivový olej, necháš ho chvilku prohřát. Do pánve hodíš krevety. Krevety rovnou osolíš a opepříš. Necháš je lehce zatáhnout a když vidíš, že z jedné strany chytají barvu, si dáš čili a česnek. Teď necháš pomalinku restovat. Každá polovina krevety zabere minutku, maximálně 2. Po minutě si krevety otevříš, když vidíš, že mají krásnou oranžovou barvu. Důležité je, aby krevety nebyly přetažené, ale česnek byl zároveň zlatý a křupavý. Pojď sem, čichni si. To je vůně, viď? Když vidíš, že ty česnek pomalu začíná zlatnout, stačí přidat trošičku kvalitní uzené papriky. Tu lehce prorestuješ, párkrát prohodíš, přidáš kvalitní bílé víno, necháš ho odpařit, stačí tomu půl minutka až minutka. A na konci přidáš pořádnou kostku másla, vypneš to z plamenu a teď už jen pomalinku uděláš emulzi. Máš emulzi hotovou, nevidíš žádné máslo, na konci přidáme trochu něčeho zeleného. Já jsem zvolil pažitku, krevety budeme servírovat s bílým chlebem. Připravíš si nějaký kvalitní bílý chléb, já mám tento italský. Nakrájí se na takové pěkné 2 trojúhelníčky. Tak, krevety si položíš pěkně na prkínko, nebo se tam přidat i trochu té šťávy. Tak, nezapomeň ani na ten krásný česnek a čili. Krevety servírujeme s mango chutney. Takové, jako děláme, ti naučím klidně příště. Ale jestli si vyzkoušet, můžeš přijít k nám. Už stačí jenom bílý chleba a máš hotovo.